Tuto reportáž vám přináší televize FilmPro. Televize z vašeho regionu. Vydáme se nyní na Pancíř, kde startovala jedna nevšední soutěž. Do atmosféry roku 1911 se vrátila sjezdovka z Pancíře na Vajsovu louku. Proběhla tam totiž soutěž připomínající první závod ve sjezdu na lyžích v Čechách. Tradičně na památku tohoto prvního sjezdového závodu konáme reprízu sjezdu z vrcholu Pancíře na Vajsovu louku. První skialpový vázání, který bylo jako 1910. Jo, ještě Lutfeld. To není Lutfeld. Je to složitý příprava těch ski. Průběh závodu spočíval v tom, že aktéři se sešli na hotelu Hrnčíř 9 hodin, kde byla prezentace, převzali startovní čísla a stejně jako před 107 lety po trase závodu vyšli po svých, tedy na vrchol Holý Pancíř, kde se občerstvili, soustředili a potom po trase, po které šli nahoru, sjížděli dolů. Letošního ročníku se zúčastnil rekordní počet účastníků 32 mužů a žen. Odehrál se za krásné zimní pohody, vánice, dostatek sněhu a tak dále. Jediný rozdíl byl oproti původnímu závodu, že původní závod končil na Vajsově louce, kde dneska je několik lyžařských škol, takže Vajsovka je plně obsazena vleky a lyžařskými školami, takže jsme museli skončit o 80 metrů výš těsně nad hotelem. To byl jediný rozdíl oproti původnímu závodu. Všichni aktéři dojeli do cíle bez úhon a bez zranění, takže atmosféra byla mimořádně pěkná a samozřejmě, že se těšíme na příští ročník. Jsme přátelé Šumavy a doufáme, že to bude i tak nadále. Chcete vidět více reportáží z vašeho regionu a nemáte kabelovou televizi? Nevadí. Televizi FilmPro můžete sledovat i vy. Na počítači zadejte adresu www.filmpro.cz a můžete se také dívat. Tato televize je dostupná všude tam, kde je internet. Vysílání můžete nalézt dokonce i ve svém mobilním telefonu. Vše je plně zdarma. Zprávy z vašeho regionu. Televize FilmPro.